Náměstí Tahrir. Každý den se smažují tady lidi. Lidi, jak slyšíte, nechtějí mu Tady na té ulici vlastně se odehrávaly velmi prudké sráčky mezi těma demonstrantama a mezi policií. Já vlastně v jednom okamžiku jsem byl tady na těch schodech. A sem přijeli policejní auta a ty demonstranti zasypali ty auta těma kamenama. Tady na tomhle místě jsem vyfotil člověka, který dostal zásah slzným plynem. Tady jelo policejní auto, byl tady prostě jako dav naštvaných lidí. A když viděli to policejní auto, tak vzali prostě klacky, kameny a před mýma očima rozbili to přední sklo tomu řidiči a viděl jsem strach. I když jsem byl tak ve vzdálenosti 7 metrů od toho řidiče, tak jsem viděl strach toho řidiče, který prostě šlápnul na plyn a v plné rychlosti to projel dál. Nejnebezpečnější místo, který vlastně tady v Káhiře bylo na tomto náměstí. Tady se vlastně střílelo ostrýma a tady jsem vlastně vyfotil člověka, který ho zabili 3 metry ode mě. أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله. Protestující se dneska rozhodli, že zde vybudou svůj kemp a tady bude centrum všech protestů a že tady budou do té doby, než Mubarak končí. Tady mladý chlapec říká, že zůstane navždy, ale tak to asi vypadá. Till Mubarak, get out. Do okamžiku, než Mubarak skončí. Stay here.